Že já si myslím, že jsme měli pravdu. Ty si myslíš, že jste měli pravdu. Fakt jste pravdu neměli. Vy jste chtěli i ty tvoji ministři, ty Vrbové a Vlasákové. Vy jste říkej Vrba a Vlasák, prosím. Ano, tě. Ti množném číslem. Ne. Tak tito lidé nechtěli nic jiného, než prostě chytré, teď poučené pokračování něčeho, jako bylo centrální plánování.